operaci jsem se dozvěděl na streamu, kde jsem náhodou viděl pořád o... To jsou slavní neznámí, se to jmenuje, a byl tam pan Stodůlka, takže to byl asi takový první moment, kdy mě to napadlo, že bych tu operaci mohl postoupit, a osobně jsem měl jsem dioptrie, takže vlastně vzhledem mé profesi, vlastně tím, že hraju fotbal, tak jsem se rozhodl, že tu operaci postoupím a že dioptrie si nechám odstranit. No. Vlastně během 5-6 minut jsem dostával akorát kapky do očí, kdy jsem akorát seděl v místnosti a dostával jsem kapání do očí, a potom na tom samotném sále jsem byl asi 10 minut, kdy ten zákrok proběh velice, velice rychle a úplně bez problémů. Takže ten původní strach nebo tu nervozitu, kterou jsem před tím zákrokem měl, tak to je vlastně neopodstatněná. Všechno v pohodě a i celý personál se k nám nebo ke mně choval velice hezky. Určitě bych to doporučil, protože vlastně teď je to nějak necelé tři týdny do operace a vidím úplně dobře.